Zase. Hej, buzíci! Bruh. Víš, co to znamená? Buzíci, no, vím. Ne, to nejsou buzíci, to jsou bazíci. Víš, co znamená ta první část, tady tohle první slovo? Jasně, rozruch. Rozruch je to přesně, co děláme. Protože oranžoví borci na myčce, ty dělají rozruch. Život je nuda, musím mít krády. Pojďme udělat rozruch nejenom na myčce, pojďme ho udělat všude. Na více místech, více lidem. Bazooc. S Dominikem jsme se už od dětství u babičky proháněli na zahradě. No a potom, co si táta s kámošem postavili myčku a z nás se stali kluci z myčky, jsme se teď rozhodli, že uděláme baz nejenom na myčce, ale že spolu založíme biz. Co si budem, dýška na myčce nebyly nic moc. A začali jsme firmám nemejt auta, ale natáčet videjka. No a trošku nám to přerostlo přes hlavu, tak jsme nabrali pár dalších opičáků a rozjeli to ve velkým. Sice už nemejem auta 24/7, ale srdíčko to zůstalo na myčce. Takže sledujte tuhle buzibas jízdu, protože tohle bude velký.